má znamenat Batinková, Zuzana Megera. Rozhodčí. Meger je Magistrát. Informační konečný magistrát. Jsem. No tak ona to dělá, tak to... Počkej. To většinou rozhodčí dělají, co mají ty tituly. No, dobře, ale to mají být někde na městském úřadu nebo někde. Já ti rozumím, ale to je koníček, to je něco jiného.